Zdravím vás všechny, vítejte u dalšího videa ze hry Ice Catch. Dneska jsem tady společně s Noxitem. Ahoj. A šli jsme do Čech dvojky a zase klasicky hádáme. Takže tohle je skupina slza. Ale někdo už to hodl. Šusy. Počkej, to je... Rock. To je... Kapela. Orchester. Orchester. Oh. Možná bych na to přišel. No. A vypadalo to tak trochu, no. Vypadalo tak jak kapela prostě. Ty housle jsem se snažil, no. Čára. Jak tam někdo napsal parafa, ne? Ne, ty jsi tam napsal parafa. Parafa. Předtím, fej, ne. To je noha. Chucá spod. Či to je... hole. Pítice. Že? Žito. Počkej, to je... Klas. Klas. Klas, fakt? Jo. Vypadá to jak pšenice. No tak klas, to může mít pšenice užita. Plot. Kreslím. No. Dávám na pověru určitě, jedno písmenko zatím, dáme dvě. Já jsem nedal žádnou. OK, jak to mám nakreslit? OK. Repetice. Tak, tady je stůl. Redukce. Tak, tady dáme človíčka. Repro. Rekonstrukce, to je asi moc co. Není to rekonstrukce určitě. To vypadá jednak jak, něco. ne, co to je? Ček, proč je v tom stolu moře? Žádné moře. Se snažím to udělat, to je kamera, jo? Jo, to je reportáz. Jsi blízko, uhodneš to? Co to je? Ten, kdo to uvádí, něco. Reporter. Jsi blízko, hodně blízko, třetí jedl, pojď, red. Red, cože? Pojď, to dáš. Por. Red, da. Redaktora! Škoda! Prej všichni tam, prej reklama, reporter, reflektor. Reporter se tam reflektor. Redaktorka. Tak reflektor to může tak být ještě taky, že? No. Strom. Korem. To bude... Počkej to... Jo, už vím, padá listí. Třetí je jaro, léto, podzim, zima, je třetí. No, vidím, že to jde. Těsně. Tam ten musel dostat hodně bodů, no, já jsem druhej. Tyč, pic. Vlak. By. To je... Což je to? Oh, dobře já. Co? To nechápu. Pojď, co je v Minecraftu, vyrábí se to z kamenů. Dáš kameny, jako kdyby kolem dokola crafty. Aha, no jo. Už to mám. Mně než to došlo ten oheň, jo, v tom. Dal jsi to? Jo. Pec. Já jsem to dal a hned potom to skončilo. Kolo, kruh, kobliha, kolač, fyzolofie, cože, tečka, prázdnota, nicota,
paskudno. Teď. Ne umíš kreslit. Fletna. To bude poručík. Čepka. Praporčík. Četník. Voják. Švejk. Voják. Člověk. Počkej, to něco znamená, hej. To bude... Islamista. ten, co to takové? Počkej, jak se to... Uprchlí. Počkej, ne, počkej, to není člověk. Nebo je? Je to člověk, vidíš ty svaly tam? Počkej, to bude kulturista. Už to tam někdo napsal, prosím tě, před tebou. Fakt? Mhm. Aha, to se, fakt jsem si to vůbec nevšiml. To bude nějaký svalovec. Mistr? Aha. Proč je tam zelená? A není. A tak něco z toho to bude. Říkám, že to fakt něco znamená, hej. A fakt nevím co, počkej, to bude... Co bys tak říká, ten přístav, ten přístav. Jde na napovědu, udělej. Já nevím, proč je zelený, ale... Já nevím, tak... Šrek třeba. Terorista. Počkej, ale tak zelený je voják, jako. Pomoc. Proč tam je smajlík? Smík. Aha, pomoc. Počkej. Šicer. Veny, kríž. Civilista. Aha, civilista. A to jak mám udělat? Ok, doufám, že se trefím. Tak kolo. Ještě nic nehadejte, ještě to tam není. Smajlík. A je, už to uhodlo. To je sakra. Jo, počkej. Ne. Nevím. Co to za Marie je? Napl to začíná. Nap. Už to tam někdo napsal a nevím, proč mu to neuznalo. Píha? Fakt to někdo napsal? Kaž. Jo, někdo to tam napsal nějaký dalby a neuznalo mu to. Nejspíš. Lízátko. Tak jsem... Vypadal trochu jak lízátko. Lízátko. Taky to velké, ne? Z Ameriky třeba. Doufám, že to ještě je před ženou. Ještě, jako, doufám, že máš všechny před ženou ještě. Jo. Psa. Políbek. Kus hadru. Trenky. Spodňáry. Počkej. To vypadá jako... Podlaha... Pod... Můžou tam být dvě slova? Ne, nemůžou. Česko. Počkej, jak jsem psal? Stát. Počkej, jak se to jmenuje? Čr. Jo, cizinec. Co to bylo? Cizinec? Aha, já jsem na tom Čech. Je, tak to si všichni krásně uhádnete. Tak. Začneme. Takže hned dej na povědu. Podle Jirky začneme pěkně od lesa. Tak. Kopec, a? Hrob. Tak, pojď se to tam žlutou, aby to všichni uhádli. Tablety? Co to je? To uhádneš, to tě ani radit nebudu. Dr. Tak a tady použijem černou. Tak. Bazén. Kluza. Kámo, tak to uhádneš, hele. Tobogán. Ne, co to... To nás to, to, to nás to je stavba, prostě. Ne, to není bagr. Jsi blízko, pojď.
Já nevím, že co ještě jeřáb. Ale jeřáb vypadá jinak. Nevypadá jinak. To je takový ten, co jde ta velká tyčka nahoru. A pak je to takové, víš co? No tak já jsem to nakreslil takhle, no. No tak to je, to je, uhadl. To je bugger, no, to je okej. Já vím, že to je bugger, ale to je skoro úplně to samý, no. Šachovnice. No to k tomu musím uhadnout, jestli to uhadnu, jak jsem vyhrál, hele. A ta Martina to, to nesmí dát. Hej. Čokoláda. Tak já jsem čtvrtý, to taky můžu ještě dát, no. Auto. Bor, ne, ne, toto. Pokoj? Dovolená to není. Taky ne. Ta vlajka mi připomíná finskou vlajku, nebo Anglii. Nebo třeba Norsko. Stěhování. Finsko, to už jsem napsal stěhování. Aha. Anglie. Anglie. Británie. Jo? Britsko, ne, už to nemůžu, jo, můžu ještě to hrát. Ne, nemůžu. Co to? Karavan, všichni jsem psal. Už tam je to. Království, co to bylo? Londýn. Londýn. Co to mělo společného s Londýnem? Nevím, ty tam měl, jako, měl, tam, měl tam udělat Big Ben třeba, hej. Jo, já to chápu, on tam udělal jakože velký barák, pak tam udělal dvoupatrový autobus a pak tam udělal tu jejich vlajku. Kam bez tak ten Martina Šusy a ten kdo teďka kresl, tak ty si bez tak volaj. Tak my si taky voláme, tak si můžeme taky úplně parádně radit. Já vím, ale tak jako... A tak mi hátat si Lukáš. Tak tak dáme si ještě jednu arenu, okej. Čepice. Ne, Čepice. Baret. Baret, teď mi chceš napad. Dobří. Jitrnice. Barek. Barek. Jitrnice. Kolobasa. Je to Jitrnice. Kolobasa. Jitrnice. Jo, to už dávno mám. Aha. Ještě ten pester to neměl. Ne? Ne. Musím jít na vrchol extra ligy. Já už jsem nahoře skoro, jej. Je talír. Jídlo, talír. 1, 24, 5. Trofej. Co? Kruh. Telefon. Telefon? No, jelej. Chceš vyhrát, tak já ti tomu pomůžu. No až teďka to vypadá jak telefon. Kruh. Já jsem si nejdřív myslel, že je to stůl a na tom je talíř s číslama. Já jsem si myslel, že to je třeba trofej. Sice nevím, co tam měli dělat čísla, ale... Byl jsi první, druhý, třetí, čtvrtý. OK, člověk, lid, ne, počkej, to bude svalovec. Kulturista. Počkej, to bude nějaký, počkej, pračlověk. No, pračlověk, jasně. Čekám, má nějaké velké kapsy, ne? Anděl. Anděl. Oh, konečně! Kamo, ty máš obor víc jak já, kamo, ale tak tomu nemusíš dělat ty svaly tam, jakože. To stačilo udělat normální stickmana s křídlama, jako. To jo. A se sa to září a hotový. Já si kreslím. Pester. Ne. A on tady není, takže... Nic nebude kreslit. Pester tu není. No takže to musí ale dojet stejně ten, ta časomíra. A už. A
Okej, okay, tak to musí uhodnout všichni jako jo? Okej, okay, srdce. Čpán. Kole. A už jsem to. Yes. Minecart. Ale ne, jak si tak kreslíme slušně. Tam děláš ty kliky hoky. A to má znamená co jako? Nevím, velký náklad. Velký náklad. Však jsi, protože jsi nějak dole, ne? Ještě 20 bodů mi zbývá. Dorbu nás šusy ho. To za těch pět roundů se dá, to za těch pětkou se dá stíhnout. No, jo, jo. Jestli to teďka všichni nepřeskočí, že? Banán. Banán. Rohlík. No, napadá mě něco, co radši nebudu zmiňovat. Brak dráp. Tuška. Co? Cool. Sten. Trn. Co to je? Srp? Zub? Jablko? Hruška. Je, teda, já mám dneska slova, hej. OK, tak to takhle si mi jednoduše. Tak. OK, tak jsem možná o jeden bod pod tebou, no. To je sop. Sice to nebývá na cestě, ale OK. Aby to každý pochopil, že to je cesta. To by měl každý uhadnout. Dávám k. Kanál is closed, co to je? Pojď. Kanál je... No pojď, donej k tomu něco. Dodej k tomu poslední písmena civilizace. Dodej k tomu kanál a civilizace. Jo, vím. A proč by to nám psalo kanál i slose? Jako je to blízko. Aha. Tak jsem se posunul nahoru. Prej, prosím tak dole. Nehoď si to prosím tak dole. Ještě jak jsem byl na tebou, že co děláš? Ještě 10 bodů. A dohru na mroutu. Šusí ho už dávno mám. No, myslím. To, když dám se tak ho budu mít. To je tíčka. Tuška. Barva. A jo, je to barevná tuška. Nezáleží na tom, že jestli je to červené, nebo zelené. Dobrý. Jsem jenom nevěděl, co to je zmůže. Jsem se tempera. No, tak. Nebo nůž od krve. Nůž od krve. 10 bodů. Za ty dvě kola se to dá skýhnout. To jsem říkal. Človíček. Já stýkme na tom dala nebudu. Lidstvo. Injekce. Co to zase je? Veterinář. Ou. Cože? Veterinář? Nebo co? Já jsem tam ještě... Já jsem až před chvilkou tam viděl toho. Tam jsem byl první a už jsem nad tebou. Toho aha, psa nebo je. Co? Mám ne, já jsem typoval doktor, tak pak veterinář automaticky, že? Já jsem myslel, že to je nějaký fet nebo co? Fet. Nenapadlo mě to, já jsem myslel, že to napíšu sestřička, jako... Mě napadlo, že to je nějaký doktor, no. Odem... Ne, počkejte ve jméno. Řepa. Rohy... Ne, já jsem rohy... Co to je? Ve jméno. Řepa. Listy. Pastýňák. Něco určitě. Že. Já už vím. Svět, okay. Země, koule, Evropa. Modré. A světa,
Řeka, voda, Nil. Yes, kámo, yes! Co to je? Kámo, já nejsem nahoře, sakra, ještě jedno, pojď, počkej, kolik ti dám bodů? Co to je? Já ti nechci poradit! Amazonka, tak já jsem tam napsal Nil, no ten je úplně někde jinde. Já jsem chtěl napsat až Nil. Martina Skipet. Zazdal by tento kresl dobře. Počkej, musím být první. Musíme. Já tě předběhnu. Musíme něco vybojovat, neoxíte. Tomu a stejně bys to nedal. Krabice, proč ne, kolik mám? 65. No, ale mám 80, jsem si už má 70. Okej, tak to je voda. To je hasi. A co to je? Počkej, únik. Plyn. Kanál. Pípa. Však jsem to měl tohle. Je. Tác, aha. Tác, hej. Takhle se kreslí tác. Hlavně, že tam úplně zvýraznil to pivo, nebo co to tam měl? Ne, nevím, co to bylo vůbec. OK, tak já jsem se vám rozloučil a pro dnešní blázní Váslova zase čus. Ahoj.